Jak to tak vidím, mě po čichu nerozezná žádný pes. Mám nějak příliš složitý pach. Ale jestli to opravdu chcete vědět, povím vám tajemství. Žáky jsem neměla, ve vězení mě nebyly. Za marčku jsem tam musela, po celém kou mě soudili. Mezi bláznivými stařenami, tupou mládeží žil jsem. Od přísné vězeňské stravy na duchu i těle hubla jsem. Tlusté kosti nevydrží v hrobě, začnu pohánět se na té, tam se bezké země leží. Tlháři, dělej báku s doktorátem.